Bylo to u mě a já jsem musel zjet. A on potom jde zpátky, on zpátky to nemůže oni. On nemůže mu zpátky, nebo co? Já bych měl udělá, jo, to je. Já tady jsem moc dělá, nebo co? On teďka je udělá, jo? No. A až potom to, až bude svít, tak mi teďka přijde po mně a... On je nechal oni dát, že máme rozstat, jo? Vyšel. Páte, co děláš? Takhle ho tam musíš dát, víš, do brány. A kopni ho do brány. No, kopni do něj.